Tak jdem na to. Jsi připravený? Svítí mě to. Mě taky. Minulý náš odvětový díl téhle už známé série písničkové měl velký úspěch. A tak jsem tady opět s Tomem. Ahoj. A rozhodli jsme se natočit další díl, protože jste si o něj dost psali. A rozhodla jsem se, že dám Tomovi šanci, protože když uhodl Ivetu Bartošovou a Léto, myslím si, že má přehled v československé hudbě. Takže nám brácha Petr, děkujem, sestavil další playlist, tentokrát československý. Jinak jste ještě minule psali, že jste zaslechli v pozadí Jirku, tak já chápu, že Štefan je Jirkova pravá ruka, takže jsou skoro jak jeden, ale byl to Štefan. A dnes je tady zás. Tak můžeme první písničku. Mandraže motýly. Ježíš. Já jsem viděla, že jsou to mandraže, ale neviděla jsem to písničku, no. Sakra, já myslím, že se jmenuje Brouci. To je jiná. To mají taky? Jo. Aha, tak jo, druhá písnička. Hej, já se bojím, že to budou moderní. Tepláky, teda Tepláky. Nightwork. Aha. Tepláková souprava. Jo, to je ono. Není to Tepláková souprava. Tak počkej. Nemenuje se to. Tepláky. Aha, tak to zřek jako. A já jsem to řekl vlastně už předtím. No. Já vím. Ne, ty jsi byla rychlejší. Já jsem byla rychlejší. Štěstí je krásná věc. A... Počkej, zastav to. Ale kdo to je ještě, aby se... No, Richard Miller. Uf. No, to jsem promeškal, ale tak to bylo taky. Stokujeme vonku. A teď nejme si to Rytmus, anebo Kontrafakt. Kontrafakt. Ruka trčí vonku z auta, jde paťo. Je to takový svěžnější. Život plyne dál, nechci promarnit ho v jistotách, než bych na břehu stál, radši stokrát bych se nadlišal. Šéfik novej. Miraj? To jsem chtěla říct. Ale ta písnička. Chci tančit, nevím. Fakt? Chci tančit? To je ta chci tančit začíná... zimou i létem? Jo. No já jsem si myslela, že to oni, ale ne tahle písnička. Můžeš vždycky zkusit, jak začíná refrén. Jo, no. Horký, že slíže? Yes. To je brzděno. Mezi námi. Ne? Zkusila se. Ty jsi říkala, že řeknu první, co tam je. Ale to není refrén ještě. Tak jo. A jak se to jmenovalo tebe? Atomový kryt. Jo, tak co ne. Aha. Řekl to tam a bylo to úplně málo slyšet. Že 3, 2.5. Koler, chci zas v tobě spát. Někdy lidem zbyde jenom víra, co se ztrácí při pohledu na svět. Marek Ztracený. Ježíš, to seš ty. Oni Tomášovi říkají, že padá jak Marek Ztracený. No, ale nevím, jak se jmenuje, no. No tak nejde. Ztrácím. Jo. Ne. Ne? To se jmenuje Ztrácím. Ztrácím. Aha. Toho má ráda Nikčo. Tak jedem? Jo. Sebastián. Co je vrně? Vrcholky hor i údolí síly. Slzy a... Záchranný bod. Já než se dostanu k tomu refrénu. Za vrcholky hor i v údolí stínu světlo hoří přede mnou. Nad krajinou v tichu brodím se tvou.
to je hezká písnička. Ben Cristoval. Asi se to tak jmenuje. Sweet Chili Life Song. Počkej, holky vždycky říkají, pustám si... No, holky vždycky zpívají. Ne, vždycky říkají, pustám Sweet Chili. Sweet and Sour. Sweet Chili. A tak se to jmenuje? Chili. Aha, a já myslela, že to oni říkají jen tak. Je to napínavý. Výjdu. No, ale který z nich to jsou? Z Liberce. Všechno na mě padá, nechci se schovávat za každej parád. Čau, já jsem býf a teď říkej mi voják. Plním se sny a je těžký to ustát, víš. Já si myslím, že to je Atmo Music. Ano. Atmo Music, ale písnička bohužel nevím, jak se jmenuje. Nevím, jak se jmenuje, ale vím, že Beef je on. Hank. No, jasně. Včera jsme se... Polety. Polety, takže je to ještě s Děkanem. Se Sebastiánem. Proto ty se zdíval, proč Sebastián zpívá na koncertě Polety. Aha. Jediné, čo na tebe si cením, tvoja sestra kvůli nej... No name. Ah. Ty a tvoja sestra. Jo, až takhle to víš. Přiznám se ti s životním příběhem, který začal, když jsem býval malým teenagerem. Bylo mi 15, řekl jsem si, čím chci být. Pavel Celta, Leoš Mareš. Žijem si svůj sen. Sen? Žít si pro svůj sen. A píšem si svůj sen. Ne, to nebudem, uznávat. Jo, to nebudem uznávat. A jo, takže ne, žijem. Žijem si svůj sen. Jak řekl, Lucie, tak se stalo. Tak to řekněte. Broky do hlavy. No vidíš. Špatně. Klíny do hlavy. Šrouby do hlavy. Šrouby do hlavy, jasně. Šrouby do hlavy. Broky do hlavy. Ne, já to budu vědět. Je a R? Ne, ne, to je čínsky. Čínsky? Ty bys řekla něco jiného, ne? Jo, já bych řekla MiG 21. Takže... A... Je... Vedoucí. Všichni kolem stolu? Kolem stolu? Ale... To je jako první hádat název písničky podle těch slov, to nejdřív musíš interpretovat hodnou. Já nevím, nějaký Čech to je. Maniak. Hector? Ne. No, ten Polí Garant. Aha. V noci jsem ze spaní křičela tvoje jméno, já vím, že nejsi... Klus? A proč nedáš ze spaní klusy? Protože čekám na název písničky, ty jsi říkal, že nemám. Ne. Nina. Nina. Já jsem věděla, že to je nějaký jméno, ale jsem si vzpomenul. Marie a Nina. No. Jak ona se jmenuje? Knechtová? Jo. Katarína Knechtová. No, jako jo, no. Aha. Já mám něco s cestou. Já už vím. Zpomal. Ona se jmenuje Peha. Aha. Je nějaká kapela. Jo, jako píha. Takže série dokonána.
Vypadl jsem ze čtvrtfinále. Vypadl jsi ve čtvrtfinále, to znamená, je potřeba nový soupeř. Ano. Svou šanci jsi měl. Počkej, pak to dopadne tak, že mě někdo vyřadí a pak už na tom videu já vůbec nebudu. No, a bude to video úplně o někom jiným. Každopádně, napište nám teda do komentáře, který písničky jste uhodli. A taky můžete napsat, jakýho dalšího hosta byste tady chtěli v této sérii písničkové, protože pár youtuberů mě psalo, že by mě porazilo 10-0, že vědí jako úplně všechno. Takže jsem na ně zvědavá, myslím si, že je vyzvu. A jinak pokud se vám tohle video líbilo, tak mi tam samozřejmě můžete dát like, nebo ho můžete sdílet, pokud to budete chtít podpořit a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj! Tak ty jsi řekl, že nemůžu, když vím jenom půlku se přihlašovat. Ta. Ano? Štefane, můžeš jít chvilku? Nemůžeme, to natáčíme. Jo, ok. No tak, doufal jsem, ale znáš je. No tak jsou to rádiovky v Karla Gott. Petře, to byl pro holku. To nevím. Sakra. Už hraju. Jsme jako polety v letu. Co jsou polety? Nevím, se jich zeptej.